Vztahu. A pak se mi stala vlastní zkušenost, víte. A ta vlastní zkušenost byla s mým vlastním manželem, jo. On byl teda bojovník za práva, on seděl 15 let v kriminále, hlavně na Jáchymově na Uraně teda. Rozumíte, jako politické teda vězení, on ani nepožádal o amnestii, protože on říkal, já z vašeho hlediska jsem tady se provinil, že jo, já se tady odsedím a nebudu prosit za odpuštění. On prostě byl takový, který přesně rozeznával dobro a zlo, jo. On byl kvůli tomu, té devastaci zdravotní, byl předčasně v invalidním stavu, jo. A to mi dělalo dobře, teda pro toho mužskýho, co? Ještě plnilo jinak energie. Nedělalo mu to až tak dobře, on to vydržel a přál mě teda, že se profiluju a dělám si tady prostě tu kariéru v povolání teda na té stuttgartské klinice, jo. Ale já jsem mohla pokaždé počítat s velkým teda krachem s ním, když já přijdu pozdě domů a neomluvila jsem se, nebo jsem neoznámila, přijedu pozdě. Když také mě ten Valentín vidí, jak přijíždím s tím autem, rozumíš, tak mi také ukazuje teda, že mám okolečko míň a takhle hodinky, jo, takhle teda. A když se dostanu na jeho doslech, teda, tak nadává, že jako ženská se nemá vdávat, co? Neurotička, co? Rozumíš, proč jsem si tě bral a takhle? Já jsem sama sebe nemohla cítit ten den, protože bylo hrozný teplo, to místo Stuttgart leží v kotlině, tam neproudí vzduch. Já jsem takový nějaký šaty z umělého vlákna, který prostě nevětrali, jak se patří. Já jsem prostě se sama sebe nemohla cítit, jo. Jiřínko! Valentín! Kde seš? Valentín, tam! Jiřínko! Valentíne, smrdíš a smrdí Maria. Kaneciátra! To bylo všechno jinak, totiž já jsem se přijíždím k tomu domu, on ten Valentín tam stál takhle s otevřenou náručí a říká mě, že je to krásný, že už jsem doma a že on koupil čerstvý teleciátra. A my si můžeme udělat teleciátra k večeři. To pro mě znamenalo, já mám pro tebe dělat tvoje teleciátra, jo. Abych to měla za sebou, jo. Šla jsem do té kuchyně, abych pro něho dělala jeho játra, jo. Já jsem vám v tom okamžiku vůbec si neuvědomila, já jsem byla tak napružená tím hněvem, jo, proti němu, víš? A ten se stupňoval, že mě koupil teleciátr, že já jsem vám vůbec nezaregistrovala, že to je moje oblíbené jídlo. Já ty dám práci, ty jsi doma. Pojď sem! Du bist zu Hause, bequem, ich arbeite und jetzt du machst Spaß. Valentine, nešpásuj se mnou. Já jsem byla čím dál víc nervóznější a vzteklejší, hlavně toho manžela, jo. A on tam přišel do té kuchyně. Zavřel ty dveře za sebou a takhle mě dotknul se. A jak to vám nepovím dodnes, já jsem ztratila úplně prostě kontrolu, jo, nad celým světem. On se mě asi tak jenom dotknul, asi takhle nějak za ramena a asi mě řekl, máš radost, že jsem ti koupil játra, asi. Ale to já jsem nevnímala už, rozumíte? Tam prostě, jak se mě dotknul, tak ten sud dynamitu vybuchnul, jo. A já jsem jenom zařvala, nech mě na pokoj. Rucina, fakt, takhle nějak, jo. Nech mě na pokoj. Načež ten Valentín, ten bojovník za svobodu, se nenechal teda zahnat na útěk mnou. On mě obrátil k sobě, takhle teda od hříšníku ke hříšníku a to od srdce k srdci a tváří v tvář. A to bylo strašné, říká, nech mě, já se potím, ty se potíš taky, já teď nemám žádnou chuť se mazlit. Pusť mě. Načež on říká, nepustím tě, až se vykryč se. Já to podržím tak dlouho, až ti bude dobré. Já to pak nechci, se to říká, to nechci. Až ti bude dobré, až mi už je dobré. Vykryč se, až se hory zatrem! A tam já jsem vám pochopila, že on mě miluje přesto, že blbnu. Přestože jsem zlá, že mě nenechá prostě na pospas tomu té vlastní agresi teda, jo.
A že na mě rád bezpodmínečně mě má rád. No vidíš, a tady jsem s manželem Valentinem. A co bych ještě tak toho znám. Dva, tady otec a matka dětské psychologie. To jste krásně řekl. Profesor Matějček. Zdeněk Matějček, a kde my to sedíme, my tady sedíme na čestným doktorátu pro profesora Helbrikeho. Že jo? Představte, ty jsi Mareček, ale teda na té Němce a já jsem Zdeněk a já tě takhle držím z vrchu, jo? A on ty vysmeknul a začal to být, jo? On mě měl nejdřív tady, že jo? A ona ty to držela a on je vysmeknul, to s tím počítám, co to udělá. Tak ho veme, že řekneš, ty mě nebije. To mě bolí. Podívej se na mě. To mě bolí. Já to moc vybolí. Tady zůstanou. Tady lež. Hlavně drž na to, to nejnádhernější snad je, že to celé hnutí toho pevného obětí v Čechách organizuje pan doktor Jaroslav Šturma, první předseda České společnosti pro psychologii. Zprvu to byly semináře pro rodiny, které jsme dělali společně s paní doktorkou Prekopovou. Později z toho vyrostly právě ty pravidelné vzdělávací nebo formační kurzy pro terapeuty pevným obětím. A když jsem se ho jednou ptal, proč on to dělal, kdyby mohl napsat už knížku místo toho, nebo by mohl by habilitovat na profesora, on má na to, jo? Tak on říká, to je to nejdůležitější vůbec v životě, co děláme. A to je pravda. Jde vždycky o obnovení lásky. To jedno, kde já dělám na Dědíně přednášku a taky na nějakým velkým internacionálním kongresu, protože já pořád někde dělám tu osvětu teda pro to lidství a pro obnovu lásky, jo. Takže já teď zrovna například teda píšu zrovna knížku teda jakoby učebnici toho pevného obětí a dělám to teď, já dělám pořád ty přednášky a chodím tam, kde jsou založeny instituty ve jméně teda Jiřinky Prekopové a ty cesty se teda rozvíjejí neustále dál a dál přes do dalších kontinentů, takže tady mám můj kalendář, jo. Tak to už je na rok 08 teda tohleto. Ale kde je poznámka, tam je cesta. Jo? To ne, že je tam poznámka, že někdo přijde sem na návštěvu. Jo? To je, já prostě někam jedu. Ale ty cesty jsou teda kupříklad, že jenom vrhnu v oko. Venezuela, pak je tady Čechy, pak jsem tady v Sasku, tady jsem ve Vídni, pak jsem tady někde v Olšov, někde v Rakousku a v Landshutu, kupříklad. Či tady mám Bolonu, rozumíš to, čili zkrátka to už je skoro teď na půlku obsažený. Takže já jsem vlastně skoro denně jsem někde teda na cestě. Další případ byl 17letý Richardo a ten od svého malička neměl dobrý poměr k matce. Ta matka ho v 17 letech počala, teda od nějakého neznámého člověka prostě, ale že to destoje, řekne té matce tedy, jako co cítí k ní, jo. A ten odstup, že teda ten odstup měl tak půl metru, radši 3/4 metru. Ale no tak něco mezi tím, jo, ale bez doteku. Tak došlo tedy k tomuhle té konfrontaci. Samozřejmě to musíme respektovat jako terapeuti, že jo, hlavně, že dojde k nějakému smíru teda. A on prostě opravdu řekl, že on ji nenávidí, že ona si ho nepřála, že ona se na něho styděla, že ona ho zatajovala, že ona od něho odešla, jo. A ta máma plakala, takhle tekly proudy slz z očí a to je tak líto, já jsem byla ještě vlastně děcko, já jsem byla ještě tak nezrala, to mi je tak líto. Takže oni si projevili tu hroznou bolest, pak jim ale došla slova a pak říkala ta terapeutka, lehněte si ale každý zvlášť, teda vedle sebe, na záda, bez doteku, zavřete oči a myslete na ten smutek, který máš v srdci. A tak tam leželi dlouhou dobu a tomu Richardovi takhle tekla jedna slza z oka.
A ta máma takhle ho jemně hladila, ale moc jemně určitě. A mu tekly ty slzy čím dál víc. A ona ho hladila čím dál víc. A on začal plakat už nahlas a ona taky, tam se objali. A byli po 17 letech poprvé se objali. Čiže takový krásný zážitky máme. Bylo by moc dobré, kdybys přišel do toho citu. Co to s tebou dělá, když prostě on nereaguje na tebe, když neodpovídá, co se ho ptáš a tak. Jo? Jeho vyzvat, aby on taky teda vykřičel nebo vyplakal svoje strachy, to nelze. Jo? To z něho teda byl snad zázrak, kdyby se to povedlo. To neočekávám. Ne? Já očekávám daleko spíš, že on se bude bránit proti tomu oběti, proti tomu omezení, protože on je zvyklý na svoje stereotypy, rozumíš, a ty mu musí zabránit. Či on kopat nožičkama tam nesmí. Musíme jít na jeho, prostě tam, kde to začalo a kde se teda začal nějak vyvíjet, ale kde prostě už šel teda stezkama teda autistickýma, napodobovat na tom nejnižším způsobu teda nápodoby, jo? A ten nejnižší, teda nemyslím nejnižší z hlediska teda, řekněme, jako inteligence, ale z hlediska vývojového, jo? Je ten první stupeň úplně nápodobí, že maminka napodobuje dítě. Zrcadlí vlastně. Zrcadlí, jo? Ne dítě maminku, ale maminka opakuje takhle asi s vteřinovým zpožděním jako echo, jo? Opakuje všechno, co to dítě dělá. Že dítě třeba zakašle, cvičme si to. Já když takhle zakašlu, tak teď mě napodob. Přesně, výborně, no. Tak. Nos. Dej mě pusu. To nic. To je to, co mu chybilo po narození, víš. Pozorujte, jak on stichnul takhle a zpozorněl, jak máma reaguje, že jo? To je přesně to, co mu chybilo po porodu. Oni byli ochotní se nechat filmovat a to první obětí bylo podle mého názoru vzorový, takže já si ten film od vás koupím a budu ho ukazovat při výuce. Krásně ho zrcadlíš, se vším všude. Akusticky, pohybově. Zlobí. On teda splnil moje vroucí přání, že bude proti ní agresivní, což teda se stalo, když ona ho vzala takhle úplně do krčního důlku a on nemohl koukat ven teda, tak tam jí potom kousal a tam ona vypěnila teda a projevila opravdovost teda citu a dostala to dynamiku a nádherně ho zrcadlila. Ona úplně rostla do samostatné teda matky, že by mohla další maminky od autistických dětí teda navádět, jo. A on čím dál víc takhle jako zkoušel, testoval, i provokoval, ale jihnul, až nám tak pěkně v téže pozici, proti které řádil, zjihnul jako malý nemluvňátko. A než to právě v tom mozečku vyhasnou ty fixované vazby a navedou se tam nohy, to bude trvat nějaký čas, ale právě jsme krásný přechod pro to udělali.